Nevím, jestli se mi to jenom zdá, ale přijde mi, že teď každý má nějaký smutný období, má depresi, nebo to má prostě těžký. A pokud je to i váš případ, tak si jenom připomeňte, že na to nikdy nejste sami. Co ale takhle aspoň na chvilku na všechno zapomenout a udělat si takovou malou dovolenou. Jdem na to. Zdraví všechny hráčky a vítejte u dalšího Robloxa, opět u minihry, která se jmenuje Tropical Resort Tycoon, snad to říkám správně, což je minihra, kde samozřejmě stavíte svůj obrovský letní komplex. Máte tady samozřejmě úplně všechno. Pokud jste nevěděli předchozí díly, tak se na ně rozhodně mrknete, protože postavit něco takového nebylo vůbec snadný. Ale hele, tady máme náš krásný bazén s tobogánem. Tady máme naše pracanty na recepci, které nám vydělávají prachy. No, tady máme náš zábavní park, letiště, tamhle vzadu máme maják, tady máme svoji vlastní vilu. A jako není to vůbec špatný. Každopádně do tyhle minihry přidali novej update, měl by to být nějaký nový ostrov, který vůbec nevím, kde se bude stavět, ale důležitý je, že pokud jste sledovali minulý díly, tak víte, že jsme utráceli strašně moc robuxu. Momentálně už se máme 1 milion peněz a dalších třeba 6 milionů by nás stálo 2,5 tisíce robuxů. Což už není úplně levný. Nicméně já jsem tušil, že nějaký update přijde, to znamená, že jsem šetřil a máme tady našetřeno 608 milionů. Takže počkejte, já si milostivě vezmu, podívejte, jak rychle vyděláváme. Nicméně tady bylo to opravdu dlouho, než jsem to našetřil, ale je to hodně peněz. Podle mě konečně nebudeme muset kupovat nic za robuxy a dokonce. Nevím, jestli tady bylo minule, ale přibylo tlačítko, které nám ukazuje, kde je něco na koupení, takže to tady nemusíme hledat. A ta, počkejte, já si vám auto. Je takhle to. Lepší, krásnou závratnou rychlostí 39 km v hodině. Cítím se, jako bych trhal asfalt. No a hele, tady to vypadá, že máme nějaký novinky, ale počkej, tohle je ještěrka. Takže to přibylo v tom updateu, můžu si koupit ještěrku. O, wow. To je pro tenhle ten update všechno, mějte se krásně, čau, čau. Ne, dělám si srandu, ale já jsem čekal, že tady toho bude koupit víc. Ale počkejte, ono to bude asi jinde, že a tf, proč tady úplně random přidali ještěrku za 50 tisíc, jako asi se to sem hodí do přístavu, jo, dobře, nebo jsem si možná minule nevšim, jo, toť otázka. Ale já mám rád své golfové vozítko. My jsme tamhle nahoru, tak to se projedem. Tak hele, tady jsme u sebe doma, kde je naše krásná vila asi se 7 balkónama, ale tahle nás to vede do garáže, to znamená, že tady si můžeme, OK, koupit nový vozidlo v garáži 600 tisíc, tak to jsou dětský peníze. A OK, tak tady ten trak já si nechám líbit. Ten vypadá, že dokonce i docela pojede, takže krása. No a další novou věc mi ukažte, já chci ten novej ostrov. To je důležitá věc tohle updateu, jak už vám asi došlo, soustředilo se to především na vozidla. A hele, tady můžeme postavit novou cestu, takže všechno to stojí 200 tisíc. Co je tohle? Dalších 200 tisíc, to je ten ostrov. Čekal jsem, že bude větší. Počkej, můžeme postavit mostíček. Já bych chtěl ideálně den. No a budiš světlo, máme den, tak počkej, můžeme rovnou vyzkoušet náš mostíček, jestli jako nespadne, když tam nejedem trakem. A jako, chcete mi říct, že po tomhle mostě někdo chodí pěšky, teď prosím tě bych propad. To si děláš stranu, teď já to nechci zkoušet, já nechci jít tam až dozadu, ale jako, ten dnešní mi to bude bezpečný. Ale moment, počkej, tak tohle nebyl ten ostrov, je tady za milion, můžeme koupit další ostrov. Až ty dochází, kolik máme peněz. My za milion koupíme ostrov, který je docela velký a zbyde nám pořád přes 600 milionů. To je skvělý. Proč už jsem nešetřil minule? Mohl jsem ušetřit tolik peněz. Počkej, ono to vypadá i. A jo, já mám zázračnou možnost lítat. Dobře. Ale hele, tak tady na tom ostrově vypadá, že toho budeme moc postavit hodně, takže mělo by to být všechno. Jakoby race update. To znamená, že tady bude asi, já nevím, nějaká trať na závodní auta. Těžko říct, jo, ale tady máme tribuny. OK, tak co bude tady? To nevím. Další tribuny, tak to tady bude nějaký Destruction Derby nebo něco takového? Tyhle, ještě jsem našetřil, podívejte se na ty ceny. 8 laviček za 150 tisíc, wow. Tady to někdo tuneluje ve velkém stylu. Světla za 200 pade. Wow. Dobře, tak počkej, a co tady, počkej, základy. Počkej, co to stavíme? Tady nějaká Race Island cedule, dobře. Tady můžeme koupit automat na lístky, to znamená, že zase budeme vydělávat o něco víc. Už jsme vydělali 1 800 000, krása. Stánek na popko. Stánek na preclíky za milion. OK, tak aspoň mě vydělejte nějaký prachy. A hele, tam ale už to vypadá, že můžeme postavit nové věci. Nope. Tak počkej, jo, a tady můžeme kupovat teda auta. Počkej, Bugina.
No, okej. Okay. Další bugina. Oho, nice. Tyme, tak to bude totiž, tady bude nějaká trať. Oh, tak to bude dobrý. Sice teda mi přijde, než ta bugina lítá, ale ne, to se možná jenom zdá, ale počkej. Tohle se mi líbí, takže počkej. Dekorace nakoupím. Wow, kámen za 250 tisíc. Super. Ta, jo, a moment, tak to není všechno. Já jsem si říkal. Další expandace ostrova za 2 miliony. Most skokánek. OK, budeme se muset rozjet. Tak počkej, tohle nesmíme podcenit, takže pořádně místa. Proč mi hlava kouká ze střechy? To nevadí. Ale my jedem, jedem a koukej skočit pořádně. Pojď, skok, yes, to mi to podle mě i zrychlilo, ale dobře. Jsme tady, tak jestli jako sem takhle bude muset jít každý, tak no potěž. Jak to říct slušně, ňadra. Tak, postavíme další, what? Strašně obrovský. Tak počkej, tady jako další věci. Dobře, další dekorace, wow, zase šutry, další tady nějaká jako cest, wow, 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 tak počkej, to si děláš srandu, to je jak trať pro Hot Wheelsáky, tak počkej, ještě světla nakoupíme, tady jako další expandace ostrova za 3 miliony, okej, okay. Dřevěná rampa nahoru, ale tamhle ještě něco, vypadá nějaký levný, okej, okay, to je další nějaký, what? Tamhle taky něco? Tyme, tak tohle je přestřel, teda to si děláte srandu. Tak počkej, chci vjet tady nahoru. Okej. Okay. Další cesta, já jsem fakt rád, že jsme našetřili, podívejte na to, jak máme fakt jako rezervu, víte, kolik tohle by stálo času, kdybych to musel šetřit teď? To by to video mělo 20 hodin. Tak počkej, hele, tady další věci, počkej, schody, jo? Okej, okay, schody nahoru. Stunt track, to je loping. Stunt target, to bude nějaký. Ok, tak tam, ježiš, to si dělá. What, to vypadá GTAčko a stunty. Hele, tady ploty, tady nějaký další skokánek v hradu. Jo, ještě jump booster si tady, wow, tak to bude zajímavý. A hele, tady nahoře určitě, no jo, něco tam je. Něco tam je, nějaká hradní věž, tak. A nahoře, to jako nemůžem něco tam koupit? Chci asi nějakou sochu aspoň za 10 milionů. To nic není. Aspoň teda pěkný výhled na můj ostrov. Ale počkej, hele, tamhle určitě ještě jedna věc, co můžem koupit, tamhle taky. Tady toho vypadá, že je dokonce asi víc. Takže počkej, na to si dáme zase den. Co je nejhorší, tak všechny ty auta, co přidali, přidali až tam nahoře. To znamená, že tady umí základny. Pořád mám to nejvíc pomalý golfový vozítko, abych něco rychlejšího. Tak si proto prostě musím dojet. To není fair. Proč tam něco nepřidali? Hlavně, že přidají ještěrku do doku. Tak hele, na tohle jsem zvědavý, protože ne, počkej, speed buggy, traction buggy, jo, jasně. Takže tahle ta bude hodně držet a tamhle ta bude asi rychlejší. Počkej. 91 kiláků, dobře, ale jako to zatáčení z ní není moc jako jednoduchý. To tam fakt jako, ty vole, s ním zatočit, to je za trest. A mě přijela vlastní bugina. Ne, dobrý, jsem v pohodě. Tak počkej, a tadleta, jasně, ta je pomalejší, ale jako zase se ovládá úplně easy, takže počkat. Skočíme si, díky, a jdeme teda na Hot Wheelsáckou dráhu, to jsem zvědavej. Tak ukáž, jo, hele, tady to bude v pohodě, tady to bude v pohodě. Ty bych měl nějaký kámoše, mohl by si tady s nima dát závod, ale bohužel. Nebo jako, já mám kámoše, ale nechtě hrát Roblox. Jenom když je jubilejní díl, na to si musíme ještě pár dílů počkat. Hele, skokán, ty vole, ale tak to byl dobrý skokánek, opatrně, opatrně, okej, okay, tady to jde krásně přejet, ale tady další skok, okej, okay, tak tady to jde projet fakt krásně, no ale moment, ještě tam máme ten looping a ten jako musím zmáknout. Tady vyjedeme krásně nahoru, moc nám to ty vole nejede, ale jo, pojď, pojď, pojď. A teď počkej, necháme si maximální rychlost a rovnou jedem na looping. A počkej to, tak tady se trošku bojím, ale ne, ne, to zmákne, to zmáknem, nohama vzhůru, nevidím kam jedu. Oh, nice, on nás to teleportne. Dobře, takže další pokus. Tak, jdeme na to, zase zkusit nestratit rychlost. Ale ono, no tak tohle je tak skvělý pohled, že nic nevidím. Ne! Další pokus. Jo, hele, my když si to zoomneme, tak si můžeme dát i takovejhle pohled. To by možná mohlo být lepší. No, no, zdá se mi, že by se to mohlo ovládat snáš, i když ne, dobře, tak ne. Ale ukáž, počkej, počkej, nice, zabrzdi, ale byli jsme tam, to je podstatný. To mě úplně stačí, ale počkej, vypadá to, že to není všechno, ale tady ještě race checkpoints. Aha, ok, tak to jsou checkpointy a jo, počkej, my ty tady, že, co? O, to bude na čas.
Okej, tak to se mi líbí. Počkej, co je ještě tady? Další stunt jump. Okej, stunt ring. Okej. What? Počkej, a schválně, když zkusíme skočit tam, tak nevěřím tomu, že tam ale jako, ne, počkej, opatrně, nevěřím tomu, že tam doletím. Maximální rychlost máme. Okej, to jsme jakž tak zvládli. Hele, a tamhle koupit ještě něco. Tady je strašně moc věcí, které jdou koupit a já si jich vůbec nevšímám. Stunt jump další. Stunt ring, okej. Dva, dobře. Hele, tamhle je nějaká další věc, která jde koupit. Ty vole, okej, tyhle tak, oh, ne, ne. Vidíš, každý ten skokánek v sobě má boost, který není vidět. S tím musíte počítat. Hele, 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 tady další boostry. Okej. Jo, hele, a další věc jde koupit až tamhle na břehu. Tak počkej, tam budeme podle mě muset doplavat. O ne, to jsem moc dobře nezaparkoval. Ty žebřík, proč bych si tady v tom místě kupoval žebřík? Wow. Tak to jsou nejlíp utracený prachy. Proč by to tady přidávali? Jako abych si prostě vylez na... Ještě potom ani nejde pořádně líst. Nejlíp utracený prachy, fakt. Tak jo, hele, pojďme zkusit zajet nějaký čas, a když tak můžete se mnou srovnávat. A počkej, stačí to projet? Nebo a jo, tak to jsem... Ježišmarja, jsem možná měl vyrazit rychlejš. Tak, hele, tady krásně máte i navigaci a checkpointy. Dobře. Tady máme boostry. Když to jde tak pomalu, to není možný. Skokánek, yes, tak, pěkně. Tak, další a jo, jo, máme 42 sekund, tak počkej, to musíme překonat. Tak to je skvělý, to mi připomíná ten okruh v Teardown. Tak počkej, tady jdeme zajet nějaký lepší čas, ať můžete mě překonávat. A počkej, jedem, hele, teď to má rychlost 90, tohle je pro mě nejrychlejší vozidlo ve hře. A teď jdu tady hardit. Tak, krása, ne, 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 okej, znova, počkej, já to musím projet celý, ne, ono tady jde restartovat. Minuta 12, to se nepočítá. Znova. No, nice, tak počkej, tohle 34 vteřin. Krása. Tak co? 34,1 vteřiny, stejný, takže OK. OK, pokud tohle budete někdo schopný překonat, tak mi rozhodně napište do komentářů. Já myslím, že jsem pro to udělal maximum, jako snažil jsem se držet stopu, snažil jsem se vybrat všechny boosty, ale věřím, že se to někomu z vás povede. No a když se podíváme na další objekty, tak mi to prostě tady navádí jenom k těm Robux pay to win autům, takže jako ten monster truck, že jste to vy, jako můžem, ale nemyslím si, že to bude zas tak dobrý, že by to stálo za to, ale dobře, dobře, tak to možná stojí za to. OK, jaká jeho maximální rychlost, počkej, OK, tak ten jede rychle, dobře, OK. Tak hele, máme den, máme monster truck, který jede 100 km v hodině. Tak na tomhle jsem zvědavej, protože já samozřejmě povím, že se nebude ovládat úplně dobře, ale snad jo, snad to půjde a zatím to vypadá dobře, takže počkej, hlavně nespadnout. Tak, jedem, jedem, nespadni, nespadni. Tak, ideální stopa, tak, tady sebrat boost. Ne, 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 ne. To si děláš srandu! Ne! Tak tohle musí být ten bezkonkurenční čas. 32 vteřin, nice! A to máme teda pay to win monster truck, takže to se nepočítá, jo? Kdokoliv z vás dá s free vozidlem 34,1 vteřiny nebo lepší, tak je lepší než já. No, a já myslím, že jako obsah tohle updateu jsme vyčerpali. Bylo to rychlý, ale tak měl jsem našetřeno, ještě nám teda dost peněz zbylo, takže klidně by mohli přidávat takovýhle ostrov třeba jednou týdně. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně lajkujte. Zase si můžeme počkat na nějaký další update, tyhle minihry a můžeme pokračovat. No a jinak můžete napsat do komentářů třeba, co byste chtěli vidět za minihru příště. Doufám tedy, že jste si tu krátkou dovolenou užili. Mějte se krásně, držte se, pokud máte špatný období a uvidíme se zase příště. Čau, čau.